srdce u ní. Když čtu herecké paměti a vzpomínky, tak vidím, že jsou dva typy herců. Jeden už od dětství toužil být hercem, třeba mistr Edward Kohout. Ten šel jako čtyřletý s maminkou z princezny Pampeličky z představení a zmáčí ruku a povídá, maminko, já budu hercem. A jsou zase jiní, třeba francouzský vynikající herec Louis Jouvet, který říká, nic v mém životě nenaznačovalo, že bych skončil u divadla. Takže to jsou dva takové prototypy herců. Jeden, který od dětství ví, že to chce dělat, a druhý, který to nikdy netuší. Kam patříš ty? No, já myslím někam mezi, protože samozřejmě vůbec nejsem ten typ osudově předurčeného herce. A na druhé straně jsem, ani jsem si neodvažoval myslet, že bych u divadla začal, natož skončil. Ale vždycky jsem věděl, že budu hrát divadlo a měl jsem chuť hrát divadlo. Bylo to v rodině. Moje maminka byla ochotnice, hrála už ve Vídni s českým spolkem ochotnickým, dokonce hrála s Eduardem Vojanem Marišu a byla na to velice hrdá a mám ještě takový výstřižek z českých novin vídeňských, že paní Marie Čačalová se hrála krásně Marišu s panem Vojanem. Já jenom, jestli to můžu interpolovat, říkala, víš, a když jsme to tak dohráli, tož přišel a takovou mi vlepil pusu, ale tak byl cítit tabákem. Takže ten dojem byl prostě kompletní, nic. A já teda jsem šel na jeviště vlastně ještě dřív, než jsem se narodil. Jak by se to počítalo, když... Maminka mi teda řekla, že byla v šestém měsíci, když se mnou hrála divadlo, čili když já jsem byl, maminka byla v šestém měsíci, tak já byl minus ve třetím. Minus třetím, no, tak vidíš, tak v minus třetím. Nebo jste byl v šestém měsíci? Taky. Ale maminčiny. Nicméně skutečně maminka byla, která mě vedla poprvé na jeviště za ruku, to mě bylo asi 6 let, tady v Praze, na Vinohradech, už u ochotníků a hráli jsme takovou hru Pašeráci o takové chudé rodině, o Vánocích, jak nic nemají a přijde tam někdo vydírat, ne, tedy vymáhat na nich dluh. A maminka nás vedla, čekali to, já to vidím do dneška, čekali jsme za těma kulisama a teď tam začali na takovým tím kolem, jak sviští poplášně, dělat vítr. A maminka řekla, děti, pať jsem šel, ještě dvě sestřičky jsem měl mladší, říká, děcka, čili dělejte, že je vám zima. Tak my jsme šli a dělali jsme, jak je nám zima. Bylo to krásný jistě. A pak jsem měl za úkol, seděl jsem v té světnici, tedy té chudé světničce, kde byla studená kamna a měl jsem takhle sedět pod stolem a v danou chvíli jsem si měl tak začít hrát s takovým křeslem, kde byla vzadu díra. A na dané znamení jsem měl s tou koudelí s to vytáhnout poklad. Takovej portfej, takovou peněžku, kde bylo strašně moc peněz a rodina byla zachráněna. Tak já jsem seděl pod tím stolem a teď se tady vedly ty dramatické rozhovory a na stole nade mnou byla ošatka s jablky. A tak já jsem se tak opatrně podíval a pak jsem pod toho stolu takhle šáhla, vzal jsem si jablko a kousal. V hledišti se rozlehl smích. Ti, co hráli tu dramatickou scénu, strnuli, co se děje, čemu se lidi smějou. Jo, a já, když jsem viděl, že se mě smějou mě, tak jak to u dětí bývá, tak přidáš, jo, tak. No, hraje. Lidi se smáli čím dál víc. Maminka tam s těmi partnery byli úplně, až si všimla, až když jsem to zkousal a hned jsem šahal pro druhý jabko, si všimla oči jde, tak prostě k tomu stolu, tak Eň se po mně velice přísně podívala. No, já můžu jenom říct, že jsem tehdy ochutnal něčeho, co, jak vidíš, nám tady neustále chutná, když se lidi baví. Ano. A co to je, když tedy na tom jevišti se něco povede, co lidi potěší a rozesměje. Nicméně nepokládám to za žádný osudový pokyn, co bych měl potom v životě dělal. Hrál jsem samozřejmě ochotnicky divadlo i ve škole, na gymnáziu, po gymnáziu a tak dále.
Ale neměl jsem nikdy jaksi pocit, že bych měl být hercem. Že? A jaký jsi měl pocit? Ne pocit, já jsem, mě velice brzy vykrystalizovala moje budoucnost. Chtěl jsem být profesorem češtiny, který dělá se studenty divadlo. Takhle to byl můj ideál profesora na gymnáziu. No proto jsem šel po maturitě na filozofickou fakultu. Když ji Němci zavřeli, tak v Pečkách v noci přišel posel ze stanice. Já jsem samozřejmě spal, mamince řekli, ať váš syn přijde ráno v 6 hodin na stanici, na nádraží. Přišel jsem tam, byli jsme tam všichni vysokoškoláci, bylo nás tam pár, asi 6 z různých fakult. A přednosta nás dal do kanceláře, řekl, pánové, od této chvíle jste traťoví dělníci, přijatí dráhou, a současně jsem si vás vyžádal od traťmistra do staniční služby. Budete tady, čili v Pečkách od této chvíle není jediný vysokoškolák, kdyby se po nich pátralo, víte? A řekl, tady máte, jak si posadil nás v těch kancelářích a říkal, práci, kterou vám zadám, je pouze formální, kdyby někdo přišel, abyste tedy u něčeho seděli. Jinak předpokládám, že tady budete studovat, a to tak, že jakmile to s tím Hitlerem veme tedy, jo, špatný konec a otevřou vysoké školy, že půjdete a budete skládat státnice, protože náš národ potřebuje inteligenci. Takže my jsme začali na tom nádraží, jenomže brzo jsme si uvědomili, že není dobře, aby ostatní zaměstnanci měli pocit, že my tam bereme peníze z Bůh darma. Takže jsme požádali přednostu, aby nás nějakým způsobem zařadil do skutečně do staničního provozu. Dali nám telegrafní kurz a stal jsem se tedy zkoušeným drážním telegrafistou. Mohl bych to dělat i dnes. Měl jsem krásného přednostu. Přijel třeba Eduard Kohout, který tehda dělal ty své monology, tak přijel také do Českého Brodu a pak tam s náma chvíli pobyl v té kanceláři a když odešel, tak pan přednosta už věděl, že hodlám zkusit přijímačky na konzervatoř. Přišel a říkal, tak jak to s vámi bude? Být či nebýt? Toť ta otázka. Víte, teď měl takový ten krásný, patetický přednes. A já jsem skutečně to zkusil. Přihlásil jsem se ke zkouškám, měl jsem po noční šichtě, doma jsem nic neřekl, aby nebyli neklidní. A přišel jsem tedy do té Trojanovy ulice, dělal jsem přijímací zkoušky, přišel režisér Salcer, který byl přednostou komise a říkal, pane Lukavský, vy jste u dráhy, že? Tedy vlastně státní zaměstnanec. Tedy, pane Lukavský, vy už jste pod penzí. Víte, uvažte to, protože my vám nemůžeme zaručit, kdybyste tuhle školu absolvoval, že vás nějaké divadlo bude angažovat. A já jsem říkal, no děkuji, ale já s tím ani nepočítám. Víte, já stejně se chci vrátit na fakultu a tady bych tak jako rád třeba získal nějaké zkušenosti, kdybych dělal to divadlo studentské. A říkal, no tak to je něco jiného. Takže jsem byl přijat, později jsem si uvědomil, že patrně jen proto, že jsem slíbil, že nebudu hercem. Takže jaká fatalita v tom, ne? No fatalita v tom je, protože nakonec jim si, ať si chtěl nebo nechtěl, nebo aha, tak vidíš, toužil to nebo je. Netoužil. No, ale přesto jsem byl k té věci velice střízlivý, protože mě hned na začátku druhého ročníku odvedli do Reichu, do Totaleinsatzu a tam zas musím říct, že i ten fabrikant, ten Němec, který nás v noci přebíral od toho Lagerführera, tak každého se ptal, čím je, měl tam zámečníky, truhláře a tak dále, řemeslníky, kluky, tak to bylo fajn. Já přišel, vy jste, já mám student. Říkal, no a co tady děláte? Student má studovat. Vám byl bych rád, kdybyste to někomu vysvětlil. Já si to taky myslím, no ale co? Ale on tak jako, musím říct, že on nebyl členem NSDAP. A byl velice slušný člověk. A říkal, co já pro vás můžu udělat? No jedině, přece vás nenechám dělat nádeníka, jako těžký práce.
nechtěl byste se vyučit strojním zámečníkem? On říkal, no prosím. Takže jsem se vyučil strojním zámečníkem nástrojařem, udělal jsem tovarišské zkoušky, vyrobil jsem nástroj k soustruhu srdce takové. Kluci mi to poniklovali, bylo to krásné. No. No a mám na to papír. Já mám papír na telegrafistu, papír na strojního zámečníka. Co se mně mohlo kdy stát, člověče, že jo? No. A když potom Jaroslav Marvan dostal nabídku, aby angažmá do Vinohradského divadla a odcházel od Vlasty Buriana, doktor Haller, který byl ředitelem konzervatoře, ten se znal s Vlastou Burianem, přišel za ním, jestli by na to uvolněné místo, poněvadž byla směrná čísla, že nemohl angažovat Radovana Lukavského, který teď dělá strojního zámečníka v Reichu. A ten Vlasta Burian, poč měl smysl pro humor, tak skutečně napsal na Arbeitsamt, že prostě naprosto nutně potřebuje jako náhradu za Jaroslava Marvana Radovana Lukavského, který je teď v Total Einsatzu, aby mi ho pustili. A teď pozor. Mně přišlo to kopie a přišlo mi, abych šel na ten Arbeitsamt, na ten německý. Tam ty chlapíci i ty Němci říkali, ale pozor, žádný prosby. Hele, jdi napřed na Kreisleitera od Partaje a ohlaš, že prostě žádáš, aby tě pustili a s nikým se nebav, nikoho neproš, musíš žádat. Šel jsem na Arbeits, na toho Kreisleitera, takový v holinkách byl, chodil, absolutně studený ksik. Takhle jsme potom všechny ty Němce hráli ve filmu, jo. A já jsem mu řekl tedy, že si myslím, že když tedy má být každý zaměstnán, tam, kde podle toho, co jako umí, takže jako herec, to už jsem si troufl říct, že jsem herec, byl jsem z druhého ročníku vyhoštěný, že bych měl být v divadle. On zvedl telefon, říkal, jděte na ten pracák. Já přišel na ten Arbeitsamt, ve vrátnici jsem řekl, že jsem, říkal, já bitte im dritten Stock, ve třetím poschodí, že mám jako zaklepat. Přišel jsem do třetího poschodí, ve dveřích té ředitelny, ten ředitel toho pracovního úřadu stál ve dveřích, říkal Herr Lukavský, aby to volen si eintreten, pam, no, bitte, prosím. Tak, a teď jsem vešel, já ten dialog, některé dialogy si člověk pamatuje přesně. Povídá, also sie sollen beim Nationaltheater engagiert werden. To byla vize, člověče. Já pám, nein, beim Nationaltheater, beim Vlasta Burian. A on pojel, ja bei Vlasta Burian, wann wollen Sie abfahren? Ja pnám sofort. Kdy chcete odjet, i hned. A skutečně jsem ten papír dostal. Přátelé, ale to nebylo tím, že Vlasta Burian byl nějakým takovým jako kolaborantským způsobem zpřažen. Nebyl známý. Ale tenkrát byl fantasticky proslulej film C.K. Polní maršálek. A pro Němce to byla taková senzace, že prostě, když se řeklo CK, když se řeklo Vlasta Burian, rovnou se řechtali a já jsem dostal glejt, že mohu odjet z Reichu a jel jsem tedy do školy. No ale přijel jsem do školy k Vlastovi Burianovi, do divadla, do šatny jsme tam přišli s Pleskotem, ten byl můj spolužák a byl tam angažován už jako režisér. Ten se tak na mě díval, ten Vlasta říkal, no jo, tak budeme tě muset oblíct, pak jsem měl takový ty kopřivový šaty, jediný, co člověk měl. Budeme tě muset taky trochu vykrmit, abys mohl hrát ty milovníky. No, to měl tady jako opravdu takový fantastický sny. Nicméně teda se nehrálo v tom divadle, šli jsme zase do takový pražský nějaký fabriky na léčiva všichni. No a v 45. se to všechno zvrátilo, exploze nádherných, tedy jarních sil. My se vrátili do školy všichni, založili jsme disk, hráli jsme v disku a připravovali jsme se tedy na tu profesionální dráhu. Že? Já jsem se v tom 45. přihlásil jak na konzervatoř, tak na filozofickou fakultu a dokončil jsem obě ty školy. Čili mám absolutorium tedy i z filozofické fakulty, tím se nechválím. Já jsem tenkrát chtěl mít pojistku, protože jsem si říkal, já teda, takhle mě to zanáší k tomu divadlu, ale já můžu za 2, za 3 roky zjistit, že to není moje povolání.
Takže co budu pak dělat? Když budu mít absolutorium na fakultě, půjdu, složím si státnici a můžu jít začít učit. Čili jsem byl, já už jsem byl u divadla, Frejka nás angažoval na Vinohrady a já ještě celý ten rok toho angažmá jsem chodil a dodělával jsem studia na fakultě. Takže víš, k té osudovosti, každý jsme k něčemu uspůsoben a pro něco vybaven. A ideální by bylo, kdyby každý člověk zjistil, k čemu je nejlépe právě on uspůsoben a to mohl dělat. Pane Horníčku, kde vy jste, jak si vstoupil do budovy některého divadla? Já takhle ne, já jsem jako malý dítě, já nevím, to mě byly 2 roky a já jsem neuměl říkat R. Já ještě do první třídy jsem se hlásil u zápisu jako Míja Hojníček. Teprve ve druhé třídě mě dědeček naučil říkat R. A poprvé jsem byl v divadle Loutkovém s maminkou a ty se to líbilo, mě byly 2 roky, tak tam byl Kašpárek a princezna a tak. A pak tam vešel takový dědek, ošklivej, škrhola nebo co. A já jsem v té chvíli propuk v šílený křik a řval jsem dědek pryč. A protože jsem neuměl říkat R, tak jsem říkal dědek pič, dědek pič, dědek pič. A, no pič ne, ale pič. A doteďka se bojím, že mi to dneska jednou lidi oplatí. Tady to je. Poslechni, co jsem paní kněžně napsal. Pomni jenom, že jsem kvočna tvoje, která má kuřátek 82, 34 v kukance lohovické, 48 k tomu v bukovické, 3 dny sedím v hnízdě lohovickém a 3 dny ostatní v bukovickém. Nesmím si odpočinout ani v noci, musím i přijíst a často přes půlnoci. Pane učiteli, myslíte, že vám ta prosba pomůže? Vždyť by se skála obněkčila, jak dutklivě prosím a žádám. Jak doufá kuřátko v kvočinku svou, tak doufám v paní kněžnu milostivou. Ponížený a poslušný jsem vždy, milostivé vrchnosti včas každý, zajíček Josef, velhotě rozený, v horách jestřábských mám bydlení. V Bukovici v noci jsem to psal a přitom svou bídu rozvažoval. Datum jest 30. června. Když měsíček svítil mě do okna. Prosím tě, jak se jmenovala ta postava Lucerně? Vidíš, já jsem si to napsal, kdybych nahoru zapomněl, ale naštěstí jsem to tam řekl, zajíček. A on já... se mě ještě v šatně ptal, prosím tě, jak se jmenuje ta postava, co hraju. Šatně se mě žil. Ano, právě, když říkám, ale tady jsem si uvědomil, že to bylo zbytečný, že si sám napovím. Ale jestli můžu k tomu jenom maličkost. Pro mě je tohle, to není moje slavná role, to je slavná role. A většinou se to hrávalo tak, vždycky jsem měl z těch předchozích inscenací dojem a většina lidí, že prostě ten učitelský jde za tou Haničkou. A že to je taková, že si ji namlouvá prostě. A když režisér Filip mě volal, že bych měl hrát v Lucerně zajíčka, já jsem říkal, Františku, vy jste se zbláznil přece, to přece musí hrát mladý kluk, když jde za tou Haničkou. On říkal, moment, vy se mýlíte. To je starý, stárnoucí učitelský mládenec, který pořád ne a ne dostat místo, aby se mohl oženit s tou Dorničkou. Čili to je jiná situace. Pám, no vidíte, to je... Takže takhle jsem k té roli přišel a jsem rád, že režisér Filip měl, ale že to uvedl, řekl bych, na pravou míru, ano. Jinak rád vidím tu Jarku Obermajerovou, vidím. Já vůbec, když takhle vidím ty filmy jako pro pamětníky, víte, tuhle jsme seděli se ženou, když pouštěli tady toho Táma. A já pak povím, já jenom si člověk uvědomuje,
těch krásných děvčat kolem nás, ty všechny ty herečky, ty kolegyně. Snad jsme si toho ani tenkrát nevážili, že jsou tak pěkný. Teďko už si toho začnu vážit. No. To je strašný nastárnutí, to jednou někdo řekl, že mladý kluk, třeba 20letý, tak má okruh těch od 16 do 20 třeba. Ano. Jenomže ve 30 už ten okruh je od 16 do 28 třeba. A v 50 je ještě větší. Ten okruh se rozšiřuje a my vadnem. A jsme u první role. Bylo to v Malejském šípu? Nebo... Ne. Takhle, my jsme samozřejmě na ty Vinohrady nás vzal režisér Frejka 4 z disku rovnou a jako museli jsme hostovat, takže v Tézeus Mořeplavec se hrál, my hráli tu družinu těch plavců, já hrál 7. plavce. Text si ani nepamatuju, že bych tam nějaký měl, jenom vím, že režisér Frejka přišel a říkal, každý mu dal nějaký úkol, říkal, tenhle ten by si mohl tak furt okusovat zuby. Tak nechty, okusovat nechty. Takže to jsem se hrál. No. A pak jsme... A sezónu jsem začal tím, že mě volali na dovolenou, že budu muset udělat záskok za Míru Homolu v Benátské maškarádě, ne Benátská maškarádě, Benátská vdovička, jak se to jmenovalo, něco o Benát, zpívající Benátky. Zpívající Benátky. A tam jsem měl milostnou scénu s Mařenkou Rosulkovou. Tím jsem začal vlastně, jo, jako už profesionál. A jenom jsem ten text do sebe nahustil a teď všechno, a ještě tam byly takový písmena, furt se někudy probíhalo, tak jsem byl z toho dost zmatený. Takže když jsem nakonec dospěl k tomu vrcholnému momentu, že jsem tu Mařenku Rosulkovou držel tak jako na ruce a ona tak byla, spočínula mi tedy na, to, na té pravici a tak se po mně dívala. Já jsem měl promluvit a nevěděl jsem co. Teď jsem zůstal a teď jsme stáli a já nic. A teď ten napověda dělal. Máli se. To jsou zlomky vteřin, mě napadlo, když žádná věta, má-li někdo něco udělat, mi tam nezačíná tak. A ta Mařenka Rosulková, jak tak ležela, jak povodevřela ty oči a pověděla, Malizauro. Malizauro. A hned jsme tedy hráli dál. Ale potom jsem měl skutečně už tedy roli v tom, jak si vzpomněl Malajský šíp, to je zvláštní, že jsi na to ty vzpomněl, protože nás teda režisér Pleskot tak jako obsadil a já jsem tam měl hrát takový nějakýho podivína... V krčmě. Ne. Napřed jsem měl hrát právě takovýho podivína v přístavu. Aha. Byla to taková zajímavá studie, řekl bych, psychologická. A když jsme to začali zkoušet, tak najednou ten Mirek Pleskot přišel a pověděl, podívej se, my jsme tam byli taky... Jirka Těšík, náš spolužák, říkal, oni tady o tom Těšíkovi trošku tak jako nějak mají pochybnosti. Bylo by dobře, kdyby si s ním tu roli vyměnil, aby on ukázal, že teda opravdu umí. Jo? No takže jsem si s ním vyměnil rád roli, on ji zahrál znamenitě a já místo něj dostal roli pana Bréna a protože se to odehrávalo v hospodě, tak jsem v hospodě, když se otevře opona, aby tam nebyl jen šenkýř, je tam taky štamgast. Sedí a čte noviny, jo? Tak to byla moje role. Seděl jsem a četl jsem noviny. A pak ovšem došlo k tomu, že přišel Marván a Hilmar a začali se bavit a najednou dostali chuť hrát Mariáš a říkali, pane Bren, nešel byste si zahrát s námi třetího? Tak jsem říkal, že ano. No a pak už jsem zase jen seděl a jen jsem tedy odevzdával karty nebo bral štychy. A to bylo v celé. Mám s tím spojenou jednu takovou opravdu krásnou vzpomínku na Jaroslava Marvana a na situace v divadlech. Já jednou při té repríze, když jsem bral ten štych, jak jsem vyhrál, tak jsem se tak zhýkavě zachytal, já to neumím teď udělat, že se lidi v hledišti zasmáli. Pak jsme šli z jeviště a tam stál jeden ten jaksi lídr toho divadla a říkal, pane kolego, uvědomte si, že jste na scéně tedy s prvním komikem tohoto divadla Jaroslavem Marvanem
a je na něm, aby sklízel úspěch u obecenstva. Vy, když budete vzbuzovat smích, on s vámi nebude mluvit. Dejte si na to pozor. Já jsem při příští repríze skutečně se choval za tiše jako vždycky předtím a jdeme z jeviště a Marwan pohá, proč jsi tam neudělal to jako posledně? Já jsem se bál, pane Marwan, jestli třeba je to vhodný, nebo tam říkal, no neblázni člověče, když se lidi smějí, to je vždycky fajn, tak to prosím tě zase udělej. A teď jen jsem viděl ten rozdíl mezi tím posuzováním takových těch opravdu příkrých profesionálů a tím živým vztahem vynikajícího herce k začátečníkům. A ten Marwan k nám měl skutečně krásný vztah. Tohle se týká i Jana Wericha, o kterým taky čtu nebo slyším, že bránil ostatním hercům v komice nebo v úspěchu. Ano. Není to pravda. Naopak, on mě radil, co mám jak udělat a tady to. A když jsem měl úspěch, říkal, opakujte to a tak. Takže to byl jeden z těch, který taky své herce vedli k tomu, aby měli smích, aby měli úspěch. Ano. A ne, že jim bránil. Ano, to byla vlastnost velkých. Asi jo, vždycky, samozřejmě, no, to bylo krásné. Já taky nikomu nebráním, když... Děkuju ti. Když padne opona a světlo v sále hasne, herci si umyjou nalíčenou tvář. Šatnář napočítá z krabičky všechny své drobné a skřítek na pódiu otvírá snář. A skřítek na pódiu otvírá snář. Kde jsou mý přátelé a kde zlatá muška? Ani ta potvora pro štěstí už tady nelétá. Jak se tak koukám, vidím, je to fuška. Hrát na plný pecky Hamleta. Hrát na plný pecky Hamleta. Dnes už se nehraje to, co dřív se hrálo. A ani publikum tak vřele netleská. Prosím tě, človíčku, napiš něco, co by zabralo. A může to být drama či groteska. A může to být drama či groteska. Na tvou hru proklatě čekáme, človíčku rozmilý. Zniť všechna líčidla a objev pravou tvář. Teď nejšpinavější jsou ti, co ruce si umyli. A skřítek na pódiu zavírá snář. Jen skřítek na pódiu zavírá snář. Já bych se ptal pana Horníčka, protože vím, že vy nemáte herecké vzdělání, ale i přesto jste byl absolventem JAMU, nebo jak to tenkrát bylo? No, to by měl mluvit on, on je profesor. No počkej, ale ne na JAMU. Ne, to bylo, to byla taková epizoda v mém životě. To byla taková soutěž divácká, kde diváci si mohli vzít nějaké přání a televize jim to splnila. A nějaký divák vyslovil přání, ten Horníček pořád říká, že nemá žádnou hereckou školu, že je samouk, že jo? Což je na něm vidět. A jestli pak by dneska udělal zkoušku na JAMU, tedy na Brněnskou akademii muzických umění. A televize to vzala vážně, pozval mě do Brna, celý den jsme to točili. Já dělal takovou přijímací zkoušku na JAMU, to už jsem byl starý chláp, to je, nevím, který to, rok to byl. A sranda to byla, naprostá. A já hrál Romea. Romea, že? A tam v hrobce jsem měl
řeč a sedl jsem si tam na takový katafalk nebo co a oni na mě volali z hlediště, pozor, tam leží mrtvá Julie. A takovýhle kraviny jsme tam dělali celý den, natočili jsme to a pak z toho kus běžel v televizi dokonce. A na večer se sešla ta komise, skutečná komise Janáčkovy akademie muzických umění, že jo, paní Helena Kružíková, Lakom, já to prostě tyhle ty brněnčí herci, a oznámili mě, že na základě této zkoušky nemohu se stát žákem jejich školy. A já jsem jim na to řekl, tak pardon, to je omyl, já tu přijímačku dělal na profesora. Počkejte, to není poenta. Ještě ne, tenhle blbej for jsem jim nabít. Říkal jsem si to odmítnout, protože aby sami profesoři... A oni řekli, tak to jo, to je možné. Takže já jsem tam a pak to hnali dál, nabídli mě to místo. Já tam 2 roky učil na JAMU. Vymysleli mi takový obor improvizace na jevišti. Ano. Jako, jo. A do dneška mě ten Rošťák Bartoška říká, pane profesor. A já mu vždycky říkám, Bartoškovi, máte jediný štěstí, že jste tak velký, abych musel vyskočit, abych vám dal facku. Říkal, ne, já mám od vás podpis v indexu profesora JAMU. No. A těch je víc. Já byl u přijímacích zkoušek, když tamhle Svitáček, tvůj bývalý kolega, dělal zkoušky na FAMU, ano. A to mě jenom pozvali k přijímacím zkouškám. Jako, já jsem říkal, přijdu, ale jenom jako host, protože nevím, jak to chodí. A můžu říct, že když jsem tam viděl, jak různí pedagogové, profesoři, tedy samozřejmě režiséři, ale i jiní, kladou otázky těm vyslýchaným, ano, a nebo pak najednou někdo se sebere a řekne, prosím vás, takhle, a otevře výtvarnou knihu a řekne, kdo tohle namaloval a tak dále. No. Tak pak dávali různé ty body a různé ty věci a já, když to skončilo, jsem řekl, vážení, prosím vás, ale už mě nezvěte na ty přijímací zkoušky, já bych si netroufl tady o čemkoliv rozhodovat. Já nevím, podle čeho se pozná talent na filmového režiséra a jestli vám smím něco říct, bojím se, že kdyby kdokoliv z nás seděl na té židli toho kandidáta, ano. A my ostatní ho zkoušeli, jestli on ví to, co vím já. Protože každý z nás něco ví. A ta suma je dost pozoruhodná, ale my chceme objevit v tom malém mozku, který sem přijde, jak si aniž tuší, co všechno zleho čeká. Já myslím, že sotva kdo z nás by udělal přijímací zkoušky za žáka na tuhle tu školu, ale profesoři jsme tu všichni. Vidíš, jak se stýkají někdy takové ty zkušenosti. V tom vyznění závěrečném. No. Vy jste velkým milovníkem poezie. Mohl byste nám něco tady zarecitovat? Vo víně, Radované. Nebo nad vínem. Mně, řekl bych, na závěry takových besed, anebo při takových rozhovorech při víně někdy, napadají takové krásné humorné verše, které třeba psal Emanuel Frinta, to tady mám i dokonce některé věci s sebou, že bych tedy zkusil. Já si strašně vážím toho člověka, který věděl, že umírá, že má 2 roky života před sebou a těch 2 let využil k tomu, že napsal nejpůvabnější humorné verše, jaké jsem četl. A od té doby ještě odedávna teda velice rád některé recituji. Já vám jenom na ukázku řeknu třeba Ančičky. Šlo cestou 10 Ančiček a potkal je pan Vaníček. I dal si palce za kšandy. Co je to tady za andy? Prach sakra, to je andulek, až jsem se na mou pravdu lek. A brunátní jak pomeranč pelášil honem od těch Anč. A ještě doma u branky pořád myslel na Anky, jak tam ten vítr přes lán dul a opíral se do andul. A tím ten příběh s Annami je zaplať pán Bůh za námi. Ale, no. Ne, jenom je tady toho víc, ale mě vždycky, jako se ještě líbí zase třeba Topič.
Vážení, čtu váš inzerát v poslovi od Botiče a doopravdy tuze rád bych k vám šel za topiče. Topím už 35 let spolehlivě a hbitě. Nastoupit mohu třeba hned, dokonce okamžitě. Věřím, že budu zajisté posilou pro váš podnik. Máte-li zájem, napište. Topení zdar, váš vodník. Pak se mě velice líbí, jako jenom kratičkou vezmu. Vrabčáci byli zvědaví, co všechno o nich vědaví. I letěli to vyzvědět až do Akademie věd. A od té doby věda ví, že vrabčáci jsou zvědaví. A pak je tady něco, co se týká tak trochu nás, i toho tématu, které už jsme načali. Červotoč. Mluvil jsem tuhle s Červotočem, jenže už nevím přesně o čem. A taky přesně nevím proč. A byl to vůbec Červotoč? A na stejné téma. Pan Soukal. Když tuhle k nám přišel pan Soukal, tak pořád se po mně tak divně koukal. Já Soukale sem a Soukale tam. A on to byl zatím pan Vácha. No, je tu mnoho rozkošných básniček. Snad vám přečtu takovou jednu závěrečnou. Život je pes. To každý ví a nemusí být profesor. Život je pes a pro nás lidi je pes už dávno známý tvor. Život je pes. A už to samo kde koho časem poleká. Život je pes a pes, jak známo, je věrný přítel člověka. Život je pes a zuby cení a usmívá se po očku. Život je pes a proto není, rozhodně není pro kočku. Dovol, abych přidal svou oblíbenou. No. To je upozorňuji krátká, takže nemusíte dát nože z kapes. Oldřich Mikulášek, brněnský básník, má krásné verše. Na stráni vinice, ve svitu měsíce, tančili tři zajíce a Koroptev. Ten tančil nejvíce. To je krásné. Ano. Dámy a pánové, v tuto chvíli končí další z pokračování hovorů H z Paláce K. Děkujeme za krásnou návštěvu panu Horníčkovi a panu Radovanu Lukavskému. Děkuji. Děkuji za pozvání, za trpělivost. Yeah.